To je inteligentní začátek. No, takže vítá vás vaši Chris, prostě ty věci, co teďka točíme, wow! Já tady jsem Dark. Náš Dar Levy. Nemám brnění, ten parchant, já ho nemám. Já ho mám taky, aha, tak to je dobrý. A... Na mojí prdel, jo! Cože, to si nesmí dovolovat, na něj! My jste měli scénu z návratu neklidu, to je úplně epic, ale důležitý je, že dneska se rozloučíme s Chris, no prostě s tou věcí to teďka začíme. A protože jsme zjistili, že když se jde dál, takhle tudy, no respektive Darko zjistil, tak tady je napsáno Under Construction, což v hrubém překladu ale znamená to vede k tomu. Mimozemský útok. Ale co když to vede jenom tady nahoru na tu cestu, jako k tomu, co je tady nahoře? Nevím, kouknem tam. Ale je tady napsáno, že je to Chrisville nějaký třetí, nějaký kult Dragona, a je to ještě pod konstrukcí. Jop, čekej, jestli ještě kult je tady. Grief! Ne, budeme se griefovat! No quests today, sorry, come back in December. No vidíš, nemůžeš griefovat. Aaaa, nezájem! Ne, on to celý vygriefuje. Ne! Čekaj mi, co je? Jaký žebřík. Já tam budu, ty parchante! A tady jsou dveře, já jsem dich, a tady vůbec nic není, okej, no. Máš tam čestka! Jak to, že ty vždycky trefíš na čestku? Bylo v ní něco? Glowstone na coal, tak je dobrý. Ježišmarja, kam zase sprintí. Ne, ty to jdeš zase vždy... Ne, ty totiž, ty cheatuješ, já už to úplně vidím. Ne. Takže nemůžeš tak rychle lézt po žebříku, to není v lidských možnostech. No dobře, nemám akorát ten sprint kvůli... Tak si mám to kvůli tomu, měl sprint na shiftu. Ne, dej si pryč ten sprint, to je cheatování. Co pak můžeš říct, že idiot a neumí to udělat normálně? Počkej, že to musí být double tap na Včko? Čekej, to něco bude, čekej. Ale jo, nice. Už jim dojde do kola asi půl hodiny, tam musí něco být, čekej. Fuck. Au. Co je? Nic, dobrý. Žiju. Aha, už tě vidím. A teďka. For the motherland! Pojď teďka do týhletý turistický části, tady jsme tady, to je sice pro turisty. Ale jako, víš co. Co, myslíš tady do toho house? Jo. Da fuck, man, musíš pomoct tě. Yeah. To je rule, to je golden rule. Bože. Tyme, ty můžu zavřet před držkou. Já to tady už tam byl pleasure play. Já jsem začal griefovat totiž, no jasně, že jo. Nic jsem nevzal. Já všechno. A tady je to, tady je jukebox a tak všechno. Tak ty máš místo, že jo? To tady mám, já jsem umřel. Ale, floating, jen tak možná to možná pokračuje. Told you, nese. Toasty. Dobrodružství pokračuje. Tak. Bitch. OK. Je tu vůbec někde něco? Nevím. Crafting table. Je pryč, já tě tady nechci, já chci. Rozbito. Yeah. The fuck? Přeskočím po plotech, ne? No vlastně, že já nevím, co řešíš. Nic, přeskočil jsem to po plotech. Pohodička, že jo, pohodička. Tak, co jsi zase grifoval? Oh, grifuju já teďka. Začal jsem něco zajímavého? Vypadá to snad tak. No ne, no. No tak. To nebude pokračování podle mě, to bude možná jenom nějaký jakože pro ty, jako jenom busy, jako, to prostě víš co. The fuck, tady vyhlí, To si ze mě až srandu, já jsem spadnul. To je fakt bezvadný. Ráda.
Nic, to tady s Darkem trošku proskováme, za chvilku se ozveme, abyste to takhle neměli zbytečně dlouhý. Zatím. Tak jsem zpátky a vedu to dál, takže takhle to nějak úžasně. Pressure Plague přihazuje cesty. Jo. Ty vole! Přesečkej, jo, dobrý, dobrý, dobrý je to. Pokračujeme. Počkej, no, prostě nic zajímavého. Jdeme do Curychu. Do Curychu, tady je Curych. Fuck. Počkej, dobrý, dobrý. A. Dobrý. Špatný. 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 A opravdu špatný. Grief! Víš, že ty vždycky najdeš něco na grief, páni, já zapadnu do stoky. Prostě není fair. Tak. Vajzlu, kde to jsem? Já teď to pokračuji. Neměli bychom se dělit. Neměli bychom se dělit. Já už jdu. Kurva. Tak, tudy nahoru. Tudy nahoru. Jdu tady. What the hell, man? OK, vždycky tam jsme přišli. Jo, a tady to pokračuje. Našel jsem nějaký ruiny, kde to pokračuje. Ne, tudy jsme přišli. Počkej, to znamená, že odmocní nás ze 30. Ahoj. Nazdar. A už se to tady trochu jakože nevyznám. Počkej, takhle. Jakože odhadu, že sem se mám nějak dostat. Počkej. Takže jakože to jdu nějak oběhnout. Počkej, takhle tudy, tudy. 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 Uhehehe. Tudy ne. Ale tudy jo. OK. Už jsi našel cestu? Ne. Ne, nenašel jsem cestu. Je to pevřitě. Ty jsi řitě. No teď jo, v podstatě to jsem ti myslel. Ale když jde další snapshot, tak si další snapshot. Nevím. Ahoj, jsme zpátky a stalo se to, že mi spadnul Minecraft. Tak to je fakt super, Levy. Teď pojď zase skočit do té stoky. Přijde pavouk. Tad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 
někde. Máš štěstí, že mám dobrý smysl pro orientaci. A to je tudy, tudy, tudy. Takhle dolů, tudy. Našel jsem nějakou lávu. A super. Ok, tak asi nemám dobrý smysl pro orientaci. Počkej, tudy určitě. Ne, ne, tudy. Pojď. Tudy, ahoj Darku. A tudy. Dar. Pak tudy. Tak pojď. A to teď. Ne, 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 tam ne. Pojď tudy. Tracená voda. Tak a pokud se ne... Jo, doufám, že tudy. A ne. Já tuhle mapu moc nemám rád, abych řekl pravdu. To se ti nedivím. Mně se zdá ze všech těch map, co jsme kdy hráli, zatím nejslabší. Proč? Nevím, taková... The Castle of End mě třeba bavilo víc. Tak pojď. Je to tudy. Ty se jako natvičujem, nebo... Ty hoříš, tak to je to uhasím. Tak. Dobrý, jak to, že já nehořím? Jo, já už mám proč nehořím. Tak, je to dobrý. Ale... Tak, paráda. What now? Hele, tady něco je. Tam je kostroun. Tady je nějaká budova. Paráda. Jo, pozůstatek. Pozůstatek nějakých budov. Bude prvé začátek. Tudy asi. Pokud to udělal jakože tudy. Jo. A dále fakt nevím. Tamhle nějaká torčka. Půjdem po těch torčkách. Je v té jeskyni něco? Jo, v té jeskyni jsou torčky a tady je žebřík, hele. A kles. Jo, a už jsem tady. Paráda, paráda. To je nějaká láva. A hádám, že pak máme jít jako nahoru. Tak možná... Hele, jsou tu schody. Hele, nahoru. No entry, nějaký mind zlý. What the fuck?
Co zase děláš? Ty znásilňuješ sovy? Nebo jsi řval? Jasné, máme problém. Co se děje? Ne, dobrý, skočil jsem to. Jo, super. Vy jsi ke mně však portnul, že jo, jak to nevadí. Čekaj, mě by zajímalo. Co se tam furt děje s těma XPčkama? Nic, mačkl jsem víc než 3 klávesy najednou. A. A? A? Jo, tady nějaký haunted mine, no entry. To už jsem, už je tam entry. Už jsem to rozentroval. Aha. Tady prej straší, to je strašící důl. No, co nám teďka krásně přeložil. Spíš strašidelnej, ale... Haunted je jako dům, kterým straší doslova. No, jasný, ale... Hele, něco jsem našel. Beyond here lie monsters. What the fuck, man? Let's go down. Jsou houbičky. Houbičky a láva v dáli, kdesi. To je, rozdělíme se, to zní jako dobrý plán. Tak jo, no. Už já mám torčky, mám nějaký torčky. Ah, hořím, au, ne! Kde seš? Já taky hořím, sakra, ne. To není dobrý, já hořím, do prdele. Au. Ne! To bolelo. Ah, no, hajzlu. Už umřel? Jo no. Nicméně jsme se kouknout ty čestky. Ale sedlo a bucket. A tady se nám točí zombíci. Tady je dvě sedla, se určitě hoděj. Já mám vlastně tohleto. No dobrý, tak jdem. Tak, super. Jdem, počkej. Čekajte, bude něco určitě hrozně zajímavého. Tady je voda. Tak. Mě zrovna teda moc nezajímá. Ne. A. Tak tady nic zajímavého není. Tady je naopak nuda. Kam jsi šel? Do toho dalšího rohu, jak jsme říkali, rozdělíme se. Kde jsme byli, co vlastně? Jo. Yeah. Počkej. Jo, yeah, tak nic. Je hrozně houbiček a mě to deprimuje. Co radím? Houbičky tak. Jsou zlý. Houbičky tě chtějí zabít, když spíš. Máme hroznou smůlu v této mapě. Já tak nemám rád tuhle tu mapu. To! Já ji ani neumím vyslovit. Natož mě, aby mě bavila hrát. Chris Well sračkorán je. Opravdu teda musím říct, že nic moc. Co nic začíná moc. Začíná to celkem dobře. Začíná to celkem fajn, ale prostě je to samý. Nic zajímavého, nic zvláštního. Žádný dungeon, žádný quest vyložený. Prostě blbost. Jsem se ztratil ještě navíc. Když někoho najdu, tak ho chytnu prutem. Tamhle je někdo. Tak pojď. Jsem se tě chytil. Pojď ke mně. Tak. Napojď. Kurva, jsem bez prutu. Nemáš prut, ha. Mám velký prut. Kéž by co. Tak ho dodělám mečem, no. Tak, je mrtvej. To musíš mít teda nechutně tupej meč, aby se mohl dělat. Ty to ty. Jsi to řekl sám. No tak, chceš takový dát mečem ty pako. Nechci říct. Tak, vidíš. A mě to tady fakt solidně nudí. Dámy a pánové, asi se koukáte na poslední díl Krysel sračky, protože opravdu to je fakt nuda tohleto. Au. Oj, tady sprutuju. Fakt mám prostý hovno. A jsi sprutovaný. A znova tě sprutuju. Fakt, já už mám hrozně málo životu. Zabiju, prosím tě, pojď s klidem. To jsou jako kostrovy, mě střílej po sobě, oni jsou fakt inteligentní. Zabijte to kostrovna! Zabijte to creepera, z něj padne music disk! Střelte po něm! Au. Ty vole. Au. Au.
Ne. A skoro jsem dostal Music Disc Screepera, čověče. To je milý to. No, když se to prdele zase je ten buzerán, tak pojď, že udělám sekirou jako Gimli. Napad, napad. Tak jsi mrtvý. Já to nechápu, já tak... Třeba další. Kolik vás tu je, pánové? Bals. Bals. To je další. Bam. To slyšíš? Jo. Houbičky. Karos mě už to nebaví. Nikde není nic zajímavého. Mě píše Rugnarok. Ale já tady prostě absolutně nevidím nic, co by mě mohlo zaujmout v této mapě ještě. Kde jsme byli. Tak hledat ještě tady nějak, jestli tam něco není. Našel jsi ty něco? Ne. Jsme do kruhu. Hej na hovno tady. OK, no, tohle je fakt bezva. Tohle mě opravdu ale krutě nebaví, tohle ta mapa už. No, já bych to viděl, takže... malá pouzíčka. Takhle. Ahoj, jsme zpátky. A máme tady zase naše rozřešení, kolik tato mapa dostala bodů, co si o ní myslíme, jak se nám hrála, takže... Tato mapa nedopadla úplně nejlíp. My jsme se s Darkem shodli, že tomu dáme lame. Což je něco jako nudný, ne moc zábavný, trošku trapný. A... Trošku. Je to asi jeden bod z deseti. A furt to není ta absolutní nula, to je úplně to nejhorší. To je please kill me, to je úplně to nejhorší. Ale ono to aspirovalo tak na 7 bodů z začátku, možná i na těch 8, 9. Jenomže problém byl v tom, že se to furt opakovalo a bylo to to stejný, mapa není dodělaná a přitom už existuje hrozně dlouho. A není to moc originální, prostě. A navíc na fóru nepsal, že ještě Under Construction už to vydával jako za finální verzi. No, takže jsme se z toho důvodu jsme se tomu rozhodli dát jenom jeden bod z deseti. No a jak jsme zavedli tradici, takže šup, loučíme se s touhletou mapou. Tak cípni, ty jedna hnusná, blbá, trapná mapo. Tak jo, OK, taky celkem dobrá expozice, myslím, ne. A... Okay. Taky jsi tu hru. Ne. To nám k tomu ta mapa hraje. Díky, že jste mi nedali nulu. Nemáš záč, protože opravdu tohle bylo něco. A díky za pozornost, uvidíme se u další adventure mapy, tentokrát ta adventure mapa bude asi trošku jinýho vrázu, protože se ji rozhodneme hrát ještě s takovým dalším člověkem, celkem myslím, že se vám určitě bude líbit, je to prostě fajn let's player, stejně jako my, takže se určitě máte co těšit, ten díl bude takový trošku nudnější, takový nic moc nezáživnej, ale to je proto, že nás ta Chrise Bell, prostě ta věc, už opravdu nebaví, mám pravdu. Jo. Yeah. A je to furt to samý, jak jste mohli vidět, jeden ze seti. Takže díky. A to může být ještě tato zatracená mapa ráda, že jsi dostal jeden bod. No já si myslím, že ten jeden se slouží, ale máš pravdu, no, že jako klidně bychom tomu tu nulu dát pomalu mohli. Kyhok, že na pusy stáněte, jmenuje se Chriswell něco, bude to správný nápis, je v tom. Chris Račkorán je. A uvidíme se u další adventure mapy, loučí se Levy, čau čau. A Dark, mějte se. A žijte dlouho a hrajte. A blaze. Taky dlouho. Jo.